Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u rozhovoru s Terezou Kačerou, absolventkou Gymnázia nad Štolou. Dobrý den. Dobrý den. Vy vlastně jste už od toho, co jste začala chodit na gymnáziu, měla takový vztah k chemii a biochemii. Ano. Jak se to stalo? To už vyšlo až na tom gymnáziu, nebo už to bylo dřív? Tak oba moji rodiče, oni se vlastně seznámili na VŠHT Praha, na Vysoké škole chemicko-technologické, takže možná nějaké to zázemí tam bylo, ale musím říct, že mě od malička jakoby to táhlo směrem k přírodním vědám. A pak na gymnáziu musím říct, že jsem měla úžasné profesory, zejména na chemii jsem pak měla středního profesora. A to byl také jeden z těch spouštěcích mechanismů. Takže to nebylo tak, že by vám dali hned nějakým pátým narozeninám na malý chemik, takovou stavebnici? Ne. To právě vůbec, to naopak rodiče, oni to moc nechtěli. A třeba mamka, když byla těhotná, tak hodně chodili do divadla, zejména na operu, a taťka vlastně chtěl, aby ze mě byla operní zpěvačka. Tak to úplně nevyšlo, sice k té opeře mám kladný vztah, ale se zpěvem jako takovým to u mě úplně nefunguje. Takže vlastně ta biochemie možná bude něco v genech, a něco bude vlastní zájem. Vy jste se pak v rámci toho zapojila do různých středoškolských soutěže. Tam bylo právě něco z této oblasti. Můžete to trošku rozvést? Určitě. Já vlastně už od nějaké primy sekundy jsem na gymnáziu hrozně obdivovala starší studenty, kteří se zapojovali třeba do středoškolské odborné činnosti. A pak vlastně nějak vyplynulo, že bych vlastně to mohla zkusit také. A moje gymnázium nad Štolou, vlastně úzce spolupracuje třeba s VŠHT právě, nebo s Akademií věd. A já jsem právě získala stáž na Akademii věd a věnovala jsem se výzkumu vlastně biomarkerů, které souvisí s bronchiálním astmatem, vlastně jak zpřesnit třeba diagnostiku, terapii bronchiálního astmatu. No a s tou prací jsem se zúčastnila středoškolské odborné činnosti v oboru zdravotnictví a pak třeba českých hlaviček, no a dopadlo stala to dobře. Stala se českou hlavičkou? Ano. Vyhrála jste? A to ano. Vám otevřelo dveře? To mi vlastně pak otevřelo dveře jednak třeba na světové soutěže, ale hlavně pak na studium v zahraničí, na univerzitu v zahraničí. Než pomno tu zahraničí, tak ještě k těm soutěžím, to jste ještě byla stále na střední škole. A zúčastnila jste se světového finále, to bylo tuším v Číně? To bylo v Číně. Máte tam nějaký zážitek z toho, který byste nám třeba mohla se svěřit? Nebo jak to na vás působilo? Jste si to užila, to světové finále? No, moc jsem si to užila. Samozřejmě ta atmosféra byla naprosto neskutečná, ale jak jste zmiňoval ty zážitky, tak asi největší zážitek byl ten kulturní šok, abych tak řekla, jak vlastně ta Čína je strašně organizovaná. Že já jsem pak byla vlastně ještě na evropském kole v Estonsku a tam to bylo to také hrozně příjemné, ale byl to takový jako chaos, že jsme vlastně byli vpuštěni do té haly, tam jsme si pověsili poustry a pak někdy začala ta soutěž jako taková. Ale v té Číně, tak tam vlastně každá ta delegace, každý ten stát měl přiděleného vlastně svého čínského studenta, který vlastně měl do minuty naplánovaný ten program. A já jsem se tam skamarádila se slečnou z Maďarska, která také dělala biochemii. A my jsme pak byli na výletě v takovém menším městě, nebo menší městě na čínské poměry. Tak asi 10 milionů. Přesně tak. No a vlastně odjezd autobusu byl naplánován někdy na 5.30, řekněme, a opravdu v těch 5.30 jsme museli být u toho autobusu. No a my jsme jako říkali, že na nás to je poměrně brzo, že bychom jako se tam chtěli podívat a že klidně si vezmeme taxíka. Tak slečna přes nějakých WhatsApp, nebo oni mají ty své aplikace, napsala nějakému vedoucímu, ten pak napsal dalšímu vedoucímu, ten pak napsal dalšímu vedoucímu, pak nevím, ke komu to šlo, možná k předsedovi vlády, no a pak se vracelo to zamítnutí, že neexistuje, že jako nemůžeme být bez dozoru, jako v Číně sami to nejde. Kdo ví, co byste tam taky viděli a co byste tam říkali, že jo. Takže vy jste tak, že to byl určitý krok, který vás nasměroval k tomu, že vlastně teďkon studujete medicinální chemii, ano, na University London College. Je to tak? Na UCL University College London. A co vás tam přivedlo zrovna k této škole, nebo jak jste si ji vybrala? Zejména podle toho oboru, abych byla upřímná. Protože jsem tak jako váhala, jestli bych tak řekla čistou chemii v úvozovkách, nebo právě něco směr ta biochemie, ale já se přiznám, že co mě na gymnáziu moc nebavilo, byla biologie. Protože já úplně nejsem člověk, který by měl rád memorizování a neříkám, že bych si měla nějaké jako zásadní problémy, ale prostě mi to nebavilo se jakoby učit ty dlouhé seznamy a veškerou tu látku.
No, takže jsem si říkala, že asi úplně čistou biologii ne. A ta medicinální chemie je taková, bych řekla, spojka. Je to někde mezi organickou syntézou, pak třeba tam je část farmakologie, biochemie, molekulární biologie. Takže je to vlastně takový hybrid, ale ten obor je hrozně maličký, je tam pouze nějakých 15 studentů. A řekla bych, že to je hrozně zajímavá oblast, která se bohužel příliš nevyučuje, ale byl to asi jeden z těch hlavních důvodů. To studujeme ve Velké Británii, v Londýně. To mě zajímalo, kolik lidí z těch 15 tam je Britů, kolik je tam jakých různých státních příslušníků nebo národností? Tak já bych se vrátila do té Číny, protože bych řekla, že tak 50% lidí nejen na tom oboru, ale možná, když to přeženu na celé UCL, budou čínští studenti, nebo pak vlastně studenti ze Singapuru, z Japonska. Pak tedy tam jsou nějací Britové, když jich procentuálně příliš mnoho není. No a pak bych řekla, že to je takový mix asi zbytku té Evropy. Ale paradoxně třeba Němců, Francouzů tam úplně moc není a je to pak právě třeba ta východní Evropa, protože musím říct, že ve státech jako je Česko nebo Polsko, tak si myslím, že vlastně je velký ten potenciál, že ti lidé opravdu mají zájem se vzdělávat. A v České republice máme obrovské štěstí, že tu je hned několik organizací, které vlastně dávají stipendia na studium v zahraničí. Já třeba osobně studuji za podpory Bacala Foundation a musím říct, že tyhle programy jsou vlastně velmi důležité a právě umožňují studentům vlastně z těchto zemí. A můžu teda ještě znovu ještě zeptat, kolik vlastně teda lidí tam je z různých národností nebo zemí mezi těmi vámi 15? A jak se vám s nima spolupracuje? Mezi těmi 15 bych řekla, že bude možná tak 7 různých národností. Že si myslím, že máme tak 3-4 Číňany na tom oboru, pak tam jsou 2 studenti ze Singapuru, 2 Britové a co je hrozně překvapivé, tak jsme 2 Češky. Z těch 15 lidech. To je docela absurdní. Na to, kolik nás je. Že? Přesně tak, že vlastně rok nad námi, na celé chemii, což je 150 lidí, není ani jeden Čech, ale v letošním ročníku, nebo kde studuji já, tak mezi 15 studenty jsme 2 Češky. Ještě bych se zeptal, jak se dá dohromady medicinální chemie s půlmaratonem, operou a baletem? Tak tu operu už jsem nastínila, že to je trochu tou výchovou, ale je to vlastně jeden z mých velkých zájmů. V rámci univerzity tam je několik vlastně klubů, takže já chodím do klubu Opera and Ballet Society UCL, kde vlastně se studenty společně chodíme do Covent Garden, takže vlastně do jednoho z největších operních domů. No a ten půlmaraton, tak sport musí být a já jsem v Čechách hrála tenis. Ale bohužel to je tak nákladné v Londýně, že se musela hledat nějakou levnější alternativu a k běhání toho člověk zase tolik nepotřebuje. A balet? To je spojené s tou operou, že ráda se zajdu podívat na dobrý balet. Domníváte se tedy, protože asi předpokládám, když tady to studujete, že to bude dost často práce v laboratořích, jestli jako třeba ta fyzička, kterou naberete v tom půlmaratonu, jestli se vám tam hodí v těch laboratořích? Určitě. Musím říct, že ty zejména organická chemie je hodně fyzicky náročná vlastně sestavit tu aparaturu a pak tam vlastně celý den kolem toho v úvozovkách běhat. A někdy z toho je člověk opravdu vyčerpaný, že jednou si vzpomínám, to bylo právě nějak před Vánoci, jedna z posledních laborek z organiky, tak jsem byla tak unavená, že jsem vlastně odešla z té laborky a zapomněla jsem si sundat laboratorní brýle a došla jsem v nich přes půlku Londýna až domů. Nikdo se nebo zastavoval? Ono někdy modely, které Londýně obléknou, jsou takové zvláštní, takže možná to až takový rozruch nebudilo. Já se ještě vrátím k tomu, protože teď je to k tomu vlastně, jak jste se dostala na střední školu, protože je to vlastně ta škola Pragensis, kde dáme ten rozhovor, tak je proto, aby si ty lidé mohli zkusit vybrat podle svých představ. Jak jste si vybírala gymnázium na Čtolou a měla jste nějaká kritéria pro ten výběr? Určitě. Tak pro mě je především asi ten přírodovědný směr. Neříkám, že by gymnázium na Čtolou bylo vyloženě přírodovědně zaměřené, ale asi spíš než tím humanitním směrem. A u mě tedy to bylo trochu dané tím, že moje mamka je profesorka na gymnáziu na Čtolou, ale nemyslím si, že by to byl jakoby ten hlavní determinant, že jsem dělala vlastně přijímačky na 3 pražská gymnázia a pak jsem měla tu možnost volby. Ale mně se velmi líbilo vybavení gymnázia na Čtolou, pak třeba ta lokalita, Letenská pláň, je si myslím ideální místo vlastně pro školu i pak třeba ty hodiny té tělesné výchovy, si myslím, že mají úplně jiný rozměr v tom parku, než když máte pouze tu tělocvičnu. No a
Potom, jak říkám, třeba bych doporučila třeba rodičům, když vybírají školu pro to dítě, se podívat, jestli tam studenti třeba dělají nějaké odborné soutěže, jestli tam je spolupráce s nějakým akademickým pracovištěm, nebo... Nějaké mimoškolní aktivity pro ty žáky. Přesně tak. Protože třeba u nás na škole, tak tam bych řekla, že je jistá tradice, jak těch soček, tak českých hlaviček. A právě je úžasné, že tam funguje jistá komunita těch studentů, že já, když jsem pak šla do těch soutěží, tak jsem dostala kontakt na starší studenty, kteří mi dávali rady, jak to tam probíhá. A takže ještě třeba, teď jsme ovšem v situaci, kdy nemůžeme úplně organizovat jedno otevření prezenčně. Někteří říkají, že by se třeba dalo využít sociálních sítí a kontaktovat třeba studenty z toho gymnázia. Jaký je váš názor? Nejsou tady úplně shodné. Někteří říkají ano, někteří jako předtím trošku varují. Využít třeba sociální sítě, najít si tam studenty z toho gymnázia nějakého nebo z jiné školy, kam bude ten dotyčný chtět jít. A zkusit se s nima pobavit a zjistit si něco tak ze zákulisí, že jo. Myslíte si, že by to byla nějaká šance nebo nějaká cesta? To si myslím, že je velice dobrý nápad, protože to právě funguje třeba i u těch zahraničních univerzit, že si lidé zjišťují. Jediný problém, možná, který bych tam viděla, že je asi poměrně složité kontaktovat úplně náhodného člověka. Takže si myslím, že je dobré vždycky mít nějakou tu spojku, že vás někdo odkáže, mám tam známého, který by vám mohl poradit. A nebo se obrátit třeba na vedení školy? Teď mě to právě napadlo, že možná obrátit se na vedení školy a to by mohlo pak zprostředkovat nějakou zpětnou vazbu právě od studentů. Tak jo, tak já vám děkuju moc za váš rozhovor. Samozřejmě přeju vám, aby vám dál vycházelo to studium, které máte a které vás těší v tom Londýně. A možná, že třeba se tu můžeme potkat někdy třeba za rok, za dva a můžete nám ještě třeba něco říct více k tomu, jak jste tam pokročila. To doufám. Moc děkuju za rozhovor. A přeju vám hezké svátky. A kdy se vracíte? No, to bych také ráda věděla. Protože teď to úplně nevypadá, no. Bude distanční, probíhá jenom distančně. Takže vlastně studujete teď z Česka, jo? Teď ty tři měsíce prvního termu jsem byla v Čechách. A teď právě se řeší, že ta chemie přece jen úplně celá online dělat nejde kvůli právě laborkám, ale nikdo neví, protože teď situace v Londýně není úplně ideální. No, ty zrovna se zavřeli, že jo, protože je tam nějaký rychle se šířící vir. Takže vám budu držet palce, aby to tam rychle vyřešili, abyste se mohla vrátit i k tomu prezenčnímu vzdělání. Tak děkuji moc za rozhovor. Také děkuju.